vzácná kniha. Pojednává o historii zdejší školy. Děja, to mě nebere. Sleduj, tohle je jisté. To není nic pro mě. Tady jsou skutečná fakta. A dneska se fakta neříká. Dneska máme data. A jich mám tolik. Já cestu do minulosti. Tak sleduj. Byla slavnost ukončena, žacko, rodiče i hosté si prohlédli krásnou školní budovu. Školní vyučování bylo zahájeno v úterý 14. září 1949 v nových a zelených českých učebnách. Tak jsme byli jako my, tak je ta čistota nevydržela ani do Vánoc. Zastavujte, u sebe to! Ale ano, Vánoce se samozřejmě slavili a bylo zvykem, že děti zpívali koledy do místního obecního rozhlasu. Thank you.
do roku 1956. Pravé Labutí jezero, přímo tady na jevišti. Kronika praví. Dne 21. prosince roku 1956 uskutečnili pioníři naší školy školní besídku. Večer na Akademii pro dospělé vystoupil s velkým úspěchem taneční kroužek a děda Mráz s Lepy Ožáří. V programu vystoupili též pioníři baletu Začarované jezero. Thank you.
na YouTube. Jak jsou lidi iniciativní? Nemám představu. Já si vlastně ani nedokážu představit, že by dnes žáci základní 9leté školy z vlastní iniciativy připravili zdařilou vánoční besídku se zpěvy, recitacemi, výstupy, tanečky a hádankami, jak tomu bylo v 70. letech. Thank you.
první nedoká. Jo! Kam pak všichni jdem, kam pak všichni jdem.
Na tomto místě už dneska po druhé poděkovat skvělým výkonům žákům tady za mnou i těm, co už odešli, a velmi děkuji i skvělým paní učitelkám, které toto představení připravili. Myslím si, že toto představení zapíšeme do kroniky a možná se bude sdílet na Facebooku. Úplně na závěr bych vám chtěla popřát celou školu za žáky, za paní učitelky, krásné Vánoce, abyste je prožili v klidu, a hodně štěstí a zdraví do nového roku. A doufáme, že se s váma zase v novém roce uvidíme. Třeba i v jiné roli, než v roli diváka. Děkujeme.